Vidíš tam něco? Jo, ale to je... Jo, vidím tam něco, tam je. Laserem. Je to natáhní tady. Ne, touhle ruku. Už to rychle dopředu. Dobrý? A tohle se drží jak? Tak se to tady jako pistol takhle. Ale tak- opřít to o to rameno tady. To je nepohodlný hrozně. To je to na větší lidi dělaný. Co ti chceš říct? pro leváky, ne? Když máš ten... Ne, to se dá Tam je zvednout. strašně moc těch zobáčků, tak do jakého mám To je mířit? prostředí nejbližší. Do prostředního? A nebo tohle? Máte tady někdo nůž? Majonet jenom. Nebo šroubovat? Trefí mě to do ramena? Docela jo, no. Můžu ještě? Jo. Prý na vyšší lidi. Počkej, už tam vodu. Kopeš to. A to je hrozně nepohodlný.